Zdravíčko, Michal tady. Tichá meditace je královna meditací. Meditace jsou hrozně důležitý pro vnitřní vývoj člověka, aby si člověk uvědomil, že není svoje mysl. Meditace dovolují člověku, aby vklouznul za mysl, za ty myšlenkové pochody a byl si vědom toho většího obrazu, měl širší záběr na život. Meditace taky pomáhají otevřít srdce, což samozřejmě je důležitý a dobrý. Je mnoho meditací a některé takzvané meditace, říká se jim meditace jako transcendentální meditace, ale vlastně to nejsou meditace. Meditace vlastně znamená jít za mysl nebo bez mysli. Pokud něco používá mysl, opakovat mantry, opakovat nějaký slova, nějaký věty nebo si představovat něco v mysli, tak to není meditace, protože to používá mysl. I když se to může nazývat meditace. Takže jak meditovat, jak dělat tichou meditaci, je to hrozně jednoduchý. Takže nejdřív se zaměříme na prostředí, kde meditovat. Zkušený meditátor může meditovat uprostřed rušného nádraží nebo uprostřed hlučného staveniště. Ale ze začátku je důležitý si najít nějaký tichý, klidný, příjemný místo, kde člověk není rušený, pokud je to možný, nebo co nejméně rušený. A není nutno sedět v nějaký speciální pozici se skříženýma nohama, jako nějaká yoga nebo něco. To není důležitý. Dává se přednost sedět, to znamená, aby tělo bylo přímo nahoru, sedět v židli nebo sedět v křesle. Křeslo je lepší, nebo židle u stěny a dát si za hlavu polštář, protože při meditaci, když vklouzneš do hluboké meditace, tak tvoje tělo vlastně se sune. Protože tvoje tělo se tak uvolní, že ty svaly můžou povolit a hlava může se sesunout dolů. A být v takovéhle pozici není zrovna moc příjemný pro krk, pro páteř. Takže je lepší sedět někde, kde ta hlava je podpořená něčím. Stěnou, s polštářkem nebo v křesle. Pokud ani pohodlná židle, ani křeslo není k mání, no tak lehnout si na zem je taky OK. Ale samozřejmě, jak už řečeno, je lepší sedět, pokud je to možný. Takže zaparkovat prdýlku v nějaký židličce nebo křesílku a sednout si pohodlně zpříma a zavřít oči, začít uvolněně a zhluboka dýchat. A to je klíč k té meditaci, dýchání. To dýchání musí být uvolněný a hluboký. A je dobrý to dýchání k tomu vést, ale nenutit to. To je hrozně důležitý. Nenutit to dýchání. Jenom to tak něžně vést k tomu, aby bylo hluboký a pravidelný a uvolněný. A uvolnit, zavřít oči, uvolnit tělo, co nejvíc to jde. A s každým výdechem a i nádechem co nejvíce uvolňovat, relaxovat tělo, mysl, všechno. Relaxovat, co nejvíc to jde. S každým výdechem relaxovat. Tát jako sníh, když taje na jaře. A mysl se hlavně ze začátku proti tomu bude bouřit. Mysl to nemá ráda, protože mysl má ráda, když je používaná. Ale ta mysl nemusí být používaná. Mysl je nástroj pro fyzický
pro fyzické mluvení, pro fyzické komunikování a pro objevování fyzického světa. Je tohle dobrý pro mě jíst? Můžu tohle jíst? Je ten, co ke mně jde, nepřítel anebo přítel? Na to je mysl uspůsobená ve fyzickém světě. Ale pro meditaci tohle není důležitý a pro náš život to vlastně není důležitý v současné době. To bylo důležitý, když jsme byli jako zvířata, nebo když někdo žije jako zvíře, tak to je důležitý, ale pro meditaci ne. Takže když mysl začne klábosit, tak to bude klábosit, nesmysly, cokoliv, bude si představovat, bude si vzpomínat na staré věci a tak dále, tak to ignorovat. Ignorovat to. Nesnažit se tomu odporovat, nesnažit se to bojovat, ignorovat to. Jako kdyby se člověk díval na televizní pořad, o který nemá zájem. Tak je to na obrazovce, no co? Takže to ignorovat. Takže zavřený oči, dýcháme zhluboka pravidelně, uvolňujeme, relaxujeme, co nejvíc to jde a ignorujeme myšlenkové procesy. A to je všechno. To je všechno. Na teďkonc délka meditace, tak zhruba ideálně přibližně hodinu každý den, ale pokud člověk nemůže tomu dát hodinu, tak dokonce i mikromeditace, jenom na pár vteřin, pokud to člověk dělá upřímně a opravdu do toho vlítne, do toho se ponoří, tak to je taky důležitý. Takže cokoliv, jakýkoliv čas tomu člověk může dát denně, no, doufejme, že denně, tak to je hrozně důležitý. A když usneš, tak to není problém, nemusíš se cítit špatně o tom. Takže cokoliv se stane během té meditace, je to OK. Je to OK. Takže dechat pravidelně se zavřenýma očima, sedět pohodlně v nějaký ergonomický židli nebo křesle. Ideálně s podpořenou hlavou, aby hlava nepadala dolů, ale když spadne, tak spadne. A jenom pozorovat mysl a dechat a relaxovat. Takže to je všechno. Takže pokud jsou nějaké otázky nebo komentáře, můžou být nechaný pod videem. A přeju ti krásný a radostný život. A zatím ahoj.